Zdravím všechny příznivce westernů. Po úspěšném přepadení na Zlaté horečce se osamělí jezdci vrací zpět do města. Tentokrát do pizzerie na Výsluní, kde vystoupí kapela Vagon. Já musím, holka, uznat, že se mi fakt líbíš, zaujala si mě velice. Je tu ovšem jedna věc, co mě dost trápí, a to, jak jsi říkala, že jsi z vesnice. Víš, já jsem tady z města zvyklej na svůj standard a toho já se vážně nerad vzdám. Jako wifi, teplá voda, splachovací záchod a jídlo, co nemusím lovit sám. Víš, já nikdy jsem nechtěl být nějaký cowboy. Ještě sice chvíli hrát bude, ale my teď míříme do naší oblíbené restaurace na Olomoucku. Takže si objednejte něco na pití a sejdeme se tam. Každých pár minut tu jezdí MHDčko a tágo se přes apku volat dá. Koukni, telefon má celý dotykovej displej a žádná šňůra už z něj neplandá. Lidi řešej ekonomiku a burzu a ne kdokolik rudejch odstřelil 100 hektarů úrodných polí. Další dvojakci máme úspěšně za sebou a vy se máte určitě na co těšit. Nebo už za pár dnů míříme na Divoký západ. Mějte se!